Nazdárek lidi, ryby a rybí prsty. Vítejte u dalšího dílu ze Semnautiky 2.0. Ano, je to tak. Oceán je dneska poměrně klidný a já vás tady vítám u třetího dílu z téhle skvělé série. Pokud jste neviděli ty předchozí dva, tak samozřejmě můžete dohnat. No a pokud jste neviděli předchozí série a neměli byste potom hledí léta co koukat, tak určitě vřele doporučuji na to kouknout. Dneska tady máme poměrně docela dost věcí na práci. Jak jsem už minule zmiňoval, tak jsou tady tyhle ty dva signály, které bych chtělo prozkoumat, protože tam byly členové posádky této lodi. Zároveň nás taky čeká vypravit se do té lodi a opravit motor, který teďko srčí radiací do širokého okolí. Radiační oblek naštěstí máme, takže to mělo být v pohodě. Ale máme taky docela dost plný inventář a to by si taky žádalo o nějakou pěknou základnu. No a potom je tady ještě jedna věc a to je, že už konečně můžeme udělat mobilní loděnici. Takže tím bych dneska asi začal, protože bude tady opravdu spousta cestování a čím dříve budeme mít nějakou pěknou loď, tak tím to bude lepší. Tak, pojďme se podívat na zařízení, který můžeme vyrobit. Máme tady mobilní loděnici a v jejím čele titanový ingot, mazivo a energetický článek. Začneme tím nejjednodušším a to bude ten titanový ingot. Pokud se nepletu, tak na to budeme potřebovat 10. Pokud dobře počítám, těchhle třech bambuláků. Tak, základní materiály, titanový ingot. Docela mě fascinuje, že v Subnautice bylo zero, potom na titanový ingot potřebujete jenom 5 kousků. Ale nebudu si stěžovat. Mohl bych? Ale nebudu. Mohl bych, ale nebudu. Tak, potom budeme potřebovat mazivo a to jsou semena chalouch. Naštěstí tady nějaký máme, takže není problém vytvořit mazivo ze semene. A potom tam bude ta baterie, že ano? Respektive ten článek, energetický článek. To jsou dvě baterie a silikonová guma. Já si nejsem úplně jistý, jestli budeme mít silikonovou gumu, protože tady už ji určitě nemáme. Pojďme teda tady vyházet nějaký olovo. Měděnou rudu. A možná i nějaké zlato. Všechno věci, které teď u sebe přímo nepotřebujeme. Možná, jenom tak pro jistotu, možná. Počkat, tady je kousek snělej chalouhy. Dobře, tak v tom případě... ale já na to potřebuji silikonovku. Je to tak, říkám to dobře, jo. Dobře, takže budeme potřebovat ty semínka. Budeme potom taky potřebovat ty kyselinový houby. A nějakou měď, takže to by snad měl být v pohodě. Tak jo, takže cíl je jasný. Najít semínka, najít měď a vrátit se brzy zpět. Vážení přátelé, objevil jsem bioreaktorový fragment, takže to si samozřejmě tady oskenujeme. Bioreaktor se nám otevřel a s ním i nové možnosti. Krásně. Každopádně mám, co jsem potřeboval, všechno, snad. Takže pojďme se urychleně vrátit domů a udělat si tady, co budeme potřebovat. Takže, za prvé silikonovou gumu. Tak. Za druhé baterie. Jedenkrát. Počkat, já když nemám měděnou rudu, což je prosím. Aha, já jsem si to asi spletl se zlatem. Nevadí, tady naštěstí máme. Uf. Hezké. Tak ještě druhou baterii. Tak. Vomotáme to. Prakticky to jsou dvě baterie jenom svázané silikonovou gumou. Ale kdo by to řešil? Tak, máme článek. Energetický, jako vždycky. No a vlastně ještě zpátky a uděláme si tady mobilní loděnici. Samozřejmě ještě nemáme vyhráno, protože to je teprve způsob, jak udělat některá vozidla a na ty vozidla samotný budeme potřebovat spoustu dalších surovin, takže no, pojďme se podívat tady nahoru. Skok s otočkou. No a mobilní loděnici vypustíme. Tu. Počkej! Dekenu, stejně tak jako já. A dobře, pojďme tady. Hop, hop, hop. A leď. Teda plav. Hezké. Tohle mě vždycky bavilo. Tady ty malí robuci. No recipes available. No jo. To by nedošlo, protože my budeme muset teprve najít fragmenty Simota. A potom ho teprve budeme moct. Postavit. Každopádně mobilní loděnici tady máme připravenou a je to velice fajn. Zároveň, sice jsem vás prosil minule o doporučení místa na naši novou základnu,
ale bohužel se stala taková nemilá věc. Ona není tak nemilá. Je to prostě jenom to, že tenhle ten díl natáčím ještě, než jsem vydal předchozí díl. Takže ještě nevím, co jste mi tam psali. A proto jsem se rozhodl, že naši první základnu, takovou hodně dočasnou, si uděláme tady. Prakticky bude sloužit jenom jako skladiště. Ale pojďme teda vzít ten builder, co máme. Kde pak ho máme? Tady ho máme na pětce. Klasicky. Jošiš Maria, co se stalo? A postavíme si tady... Podstava potřebuje olovo? Ještě se zbláznili. Dobře. A titánium. No tak jo, tak titánium asi úplně není problém. Pojďme si tady nazbírat nějaké tyhle ty skrepy. Je jich tady určitě spoustu, kort v téhle té oblasti. Teď, když jsem to řekl, tak tady určitě žádný nebudou. Klasicky. Ale... Nevážně, nestrapňuj mě hro, tady jsou. Tady jsou, dobrý. Tak. A z toho získáme těch titanů opravdu hodně. Zároveň nám tady bliká zpráva, takže až budeme v našem unikovém modulu, tak si můžeme přehrát zase nějakou zprávu od posádky, nebo od členů posádky lodi Aurora. A zjistíme zase něco málo o osudu těch dobrých lidí, kteří 100% nezahynuli krutou smrtí v tomhle nehostinném světě. Tak. Pojďme to rozebrat. Tak. A tak. To je jeden. To je druhý. A tady určitě ještě nějaký máme, ale já si myslím, že to teďko není úplně tak nutné. Pokud tady máme místo, což máme, tak já tady vyhodím ty vajíčka, protože ty rozhodně sebou nepotřebuju úplně tahat. A to samé udělám tady s těma chaluhama. Uděláme si tady ještě nějaký pití, protože mám žízeň. Zase i v reálu, ale mám žízeň hlavně tady z Elnotice. No a nejsem si jistý, jestli máme u sebe teď nějakou jinou rybu než měchýřovce. A je mi úplně trošku škoda dělat z něj pečenáče, takže si z něj uděláme rybu a na jídlo potom seženeme něco jiného. Třeba tyče. Sníme i jednu lékárničku, protože ty se nám tady generují, pokud se nepletu, je to tak. A no, chtěl jsem říct, že by nám vadilo v inventáři, ale já si radši pro jistotu nechám dvě u sebe, kdyby jsme náhodou potkali nějakýho bobánka. Třeba Reaper Leviathana. I have a passenger on board. Attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. Six out. No. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Souřadnice poškozeny. No, ale my už jsme šestku našli, takže naštěstí naprosto v pohodě. Takže tady máme teďko tři dvě souřadnice. Plus minus, dobře. Kam se potom můžeme... Jo. Ne. Počkat, co? Jo, to je tohle. Já když koukám tady, tak já tam tady dole na obrazovce. To je zvláštní. Dobře, ale OK. Nebudu se tady do toho zamotávat. Pojďme si teda postavit naši prvotní bejsku. Teď si takový ladnej skok, takový labutí. A... Ježiši Maria. Tak. Uděláme tady... Chodbu ve tvaru X. Jako X-Men. Jako Profesor X. Jako X-Faktor. Jako... Xena. Nevím. To je jedno. Tak, co tam dáme? Já si myslím, že ono, čistě teoreticky, pro nás primárně bychom měli myslet na nějaký poklop. Aby jsme si ho zapli, aby nám neuletěl sportovec. Tak nějak se to říkalo. A potom, aby jsme... Jasně, měli dostatek pevností, ale to by prozatím neměl být v zásadě žádný problém. Já si tady dám tyhle ty místnosti takhle čtyři vedle sebe, pokud na to budeme mít suroviny. Protože tak se to samozřejmě dělalo za starých dobrých časů, když ještě nebyly větší místnosti a prostě jste mohli mít jenom tohleto. Dneska. Rozumím. Dneska už je tady trošku více větších místností a jak jsem zmiňoval v prvním díle, jsou tady i místnosti ze semnotiky Pillow Zero, což je milé. Pokud se nepletu, tak budeme potřebovat nějakou měď,
A nějakou tady ještě určitě mám. A jakže se, cože se, kdeže se, tady se. Ah! Dva titany a dva křemeny. Tak pojďme zatočit vemeny a vzít si křemeny. Já nemám křemínek. Ježíše Maria. Pozdravuje křemílek. No tak v tom případě budeme muset najít jeden kvorc a udělat si tady, no, to, tuto. Solární panel. Óda na solární panel, snad si pamatujete. No, každopádně, už jsme ho našli, to nebylo tak hrozný. A pojďme ho tam teda dát, no a pak se nemusíme bát. Tady by neměl být žádný problém s nepřátelama, plavou tady jenom tyhle ty kapusňáci, ale snad nám nebudou dávat zabrat. Tak, solární panel, výroba kyslíku započne, hned tak ho dostavíme. A což se z té se sledíme. Krásné, krásné. No a teď, vnitřní části, bioreaktor si tady můžeme takhle jako rovnou postavit. Ale já ne. Já si tady postavím Ramunův workbench. Vůbec nevím, co to dělá. Ale je to hustý. Je tady pak dalších pár věcí, které by se nám mohly hodit. Mě teďko budou zajímat tyhle ty. Takže pojďme do našeho unikového modulu rozebrat ještě pár kovových šrotů, aby jsme měli nějaké titánium leviosa. Tak. Ne. Počkej. Tak, tohle tady vyházíme, tohle tady nevyházíme, super. Tak, vezmeme si tohleto. A asi si můžeme vzít i tohleto. Je něco, co u sebe teďko nemusím tahat, tohle. Světlice. Dobře. Tak. Světlice jsou mimochodem taky věc, kterou vždycky na začátku seberu. A na konci série zjistím, že mi celou dobu ležela v inventáři. Tak, pojďme tady udělat teda. První věc, fabrikátor, vzorek plochého korálu. Ten jsem zrovna teďko vyndal z inventáře, takže pokud tady nějaký najdu cestou hnedka vedle sebe, pokud ne, tak mě ruka zebe. V pořádku. Chtěl jsem říct něco jiného, ale to samozřejmě nemůžeme zmiňovat. No nic, tak si ho vezmeme. Tady takhle. Já jsem vám říkal, že se hodí. Kam lezeš? Bobane. Up. Tak. A uděláme si fabrikátor. Protože, ne že bych ho teďko potřeboval, samozřejmě stačí dojít 28 metrů doplavat a ten fabrikátor tam máme. Důležitější ale je, že to budeme mít tady po ruce a až si budeme přenášet tyhle ty věci někam jinam, tak to vezmu sebou a budu vědět, že na to mám suroviny. Nebudu muset se strachovat, že tam doplavu a nebudu mít fabrikátor u sebe. Takže tak. Pojďme teda udělat tady nějakou skřínku. Křemen bych si mohl natěžit, ale... Lenost. A titan mi chybí zase. Maria! Dobře, nevadí. Naštěstí někdo chytrej. A nebudu se chválit. Na to myslel a vzal si sebou ty kovový šroty, že ano? Tak. Krásné, nádherné, úžasné, skvělé. Tak. Pojďme to takhle to. A zbytek tam asi tak nějak jako můžeme vyházet. Tak, skvělý. No a vidíte, jak máme krásně prázdný inventář. Za mě naprosto skvělý. Naše první základna stojí. A nazveme ji třeba hashtag. Ano, naše první základna se bude jmenovat hashtag. Takže napište do komentářů hashtag základna a bude to. No, každopádně máme dneska ještě chvilku času. Stihnul jsem to docela dost rychle. Takže můžeme... Co bychom mohli? Mohli bychom se vypravit do a tak dále. Mohli bychom se vypravit kousek k téhle té auroře. Protože antiradiační oblek už máme. A poblíž aurory se nachází docela hezkých surovin. Takže pojďme tam, pojďme poblíž. To, co se taky bohužel nachází poblíž aurory, jsou nemilí tvorové, vypadající jako hodi a mají takový velký čtyři tesáky vepředu.
Těšíme radiace. No, to není úplně hezké, každopádně nasadíme čepici a můžete nám políbit slepici. Tak, pojďme se tady podívat, jestli najdeme nějaký blueprinty, protože to by bylo taky fajn. Tady není nic, ale tady... Oďa, baďa! Maria! Chuligán jeden, pekelný vepřový. Au, co děláš? Teď jsem si tu čepici nasadil. Teď, doslova teď. Tak, ale síra se hodí. Síra se hodí. Pojďme oskenovat podmorský kluzák, aspoň nějaký titan navíc. Tamhle. Kávovar, ano. Ano, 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 spousta lidí bez něj nezačne den. Já preferuji Mad Monk. Odkaz na Mad Monk najdete dole v popisku tohohle videa, kdybyste si ho chtěli pořídit. Ale, pojďme dál, máme tady Bojka, ano, velice důležitá věc. Bojka nás bude provázet celou touhle hrou. A vzhledem k tomu, že potřebujeme dva fragmenty, tak tady máme hnedka vedle další, takže skvělý. A, žena, žena, přátelé, je to tak, je to tak. Tamhle ještě nějaký fragment. Teď jsem se právě pokusil C-čkem zazoomovat, jako v Minecraftu. Skvělé. A tady v dálce vidíme Johnnyho Beyblade'a. Taky bych vám ho zazoomoval, ale, jak říkám, bohužel to nejde. Tak, no a... Kdeže se to teďko nacházím? Já se vždycky musím zorientovat podle Aurory. Vždycky to tak bylo a vždycky to tak bude. Vždycky, ale vždycky. Aurora udávala směr. Tak, tady máme ještě nějaký trosky, tak půjdem trošku blíž. Podíváme se, jestli tady na nás nečeká něco pěkného a primárně to, co tady teďko asi budeme potřebovat, tak je najít kousky Simota. Já si myslím, že tady v těchto těch končinách se nevyskytujou. Ale rozhodně neuškodí se podívat. Stůl! Prostřený stůl. Pln božského žrádla. Schválně, jestli víte, z kterého filmu tohle je. Pokud ano, napište mi to do komentářů. Tak, no a tady je vstup povolen, koukám, ale budeme potřebovat laserovou, ne, tak tudy ne, dobře. Dobře. Jú, tunel. Krásné, krásné. Tady taky nic. Tady máme další fragment podmořského kluzáku, kdybychom ho náhodou v tuhle chvíli ještě neměli. Tak už nám ho vyloženě vnutili. Ale jinak tady nic není. No dobře. Pojďme se tady a každopádně podívat, já se určitě nadechnu. A podíváme se, kudy se sem leze. Vypadá to, že by se sem mohlo vlézt tudy. Výdech, nádech, probím se na zádech. A nebo se to tady dá opravátorovat, no jistě. Tak jo. Tak zase pozdvihneme náš kabel. A jdeme si hrát s Lady Annabelle. Tak, co pak tady máme? Co pak tady máme hezkého, krásného, úžasného? Fragment podmořského kluzáku. To jsem si vždycky přál. Dobře, ale velitelská židle. To, tak, neuškodí. Neuškodí, že ano. Tak, fragment Bojky. To jsou zase nějaký další titány navíc. A jsou tady nějaký skřínky, tady je to celý zabarikádovaný, takže musíme nejspíš ze spodu. No a tady už jenom... Minec. Fragment Bojky. Dobře. Krásný. Dobře. Ale ne, pozor, tady je... Tady je tenhle ten tunel. No tak jo. Tak postup je následovný. Nadechneme se. Ponoříme se. A pomocí našeho osvětlení, kterému rovno není, se přesuneme tudle a utřeme si nudle. Že ano. Klasicky. Tady se to dá prořezat? Ne. Co se tady dá dělat? Pomoc! Já jsem se tu zjevil do temnoty. Nevážně, co tady je? Otáčecí židle. No. Jako. Jako nestěžuju si. Ale třeba jsem jako myslel, že tady bude něco trošku víc než fragment otáčecí. Pozor, stázová puška stázinka, ano. Tak dobře, beru zpátky. Beru zpátky. Stázinka. Jedna ze dvou. Potřebujeme ještě jeden fragment stázinky a bude to. A bude to.
Tak, tímhle s tím se možná propletu i bez kluzáku. No a v tom případě stázová puška na nás čeká, ale ještě jeden fragment daleko. No výborně, tak jo. Jdeme každopádně ještě kousek dál, respektive blíž, paní Auroře. Kůře na dvoře, běhá po dvoře. A kikl psův můstek. Nice. Tady máme rovnou druhej, ale budeme potřebovat tři. A tohle to je normální fragment. Ok. Tady už si ale budeme muset trošilinku dávat pozor na zvuky, které se okolo nás objeví. Protože až to na nás začne řvát, tak beru ploutve na ramena a zdrháme. Protože v těchto končinách se nachází leviatanové, a to konkrétně Reaper leviatanové. Ale to my jako hráč samozřejmě ještě nevíme, samozřejmě. Tak, voda voděnka, výborně. Výborně, krásně, nádherné. A... okej. Okay. Ručka pro pana Prouna. Tak. Stázová puška. Propulzní dělo, okej. Okay. Tohle jsou všechny věci, které mi potom v Bilu Zero hrozně chyběly. Nebo ne, že by mi chyběly. To ne, člověk vyloženě nepotřeboval. Ale vždycky s nima byla sranda. Tak, tamhle to je jenom normální žralok. Trapný. Což jsi to řekl? Asi jsem ho trošku naštval. Pojďme tady oskenovat toto. Co to je? Přenášeč energie. Dobře. Blázínek. Tak. No a pomalu, ale jistě se dostáváme k předku lodi Aurora. Ještě tady máme kousek před sebou, ale... No, tady už to... Není tak přívětivé jako u nás doma. 666 metrů odtud. Hezky ďábelské. Máme tady ale... Jajaj! Je zelenej, ošklivej! S tím se kabarádit nebudu. Je pryč. Jsi nakvašenej. Tak. No, tak jo, já asi tady v podstatě jako trošku zdrhám, protože já se opravdu nechci kamarádit s tímhletím. Ošklivým. Zeleným. Šrekem z bažiny. Tak. Pardon, to bylo mimozemský. Já teď přemýšlím... Ty prdě. Jak se to sem dostalo? To by mě třeba zajímalo. Asi to sem odvál prout. Ale tady je stázová puška. Já nevím, jestli chci ještě další titan. Jako na základnu bude skvělej. Oh. Oh. No, tak teď už jsem ho slyšel. Jojo. Jojo, je to on. No a jestli nás čapne, tak nás sežere. A to bych nerad. Takže, já se prozatím trošku vzdálím a nebudu ho tady dráždit bosou nohou, leč přijdu, až budu mít trošku kolem sebe něco málo brní v podobě nějaké lodičky. No a dneska se teda nedostaneme do Aurory až úplně. Zvažuju, jestli to nechat až na potom, až budeme mít Cimota, nebo jestli tam jít bez něj. Obě varianty jsou za mě schůdný, dá se to i bez Cimota úplně v pohodě. Akorát musíte vědět, co máte dělat. Ale je tam ta pravděpodobnost, že potkáte toho nemilýho hocha jménem Reaper Leviathan a ten vám trošku provrtá bříško. No. Podíváme se tady, protože tady by mohlo být spousta zajímavých fragmentů, včetně tohohle. To je bioreaktor? Jo. Ten teda už máme. Ale myslím si, že tady je potenciál na to najít nějaký součástky na Cimota. Takže pojďme projít třeba tyhle ty vraky. My jsme... Jo. Je tady radiace? Není tady. Je tady radiace, dobře. Tak raději teda tohle.
My jsme tady totiž byli už. Ale nesestoupili jsme až sem, jelikož tady se začalo snižovat efektivita našeho dýchání. Takže jsem to tady neprošel a tím pádem pojďme to tady projít teď společně. Odpadkový koš. Tak. Zdraví vás mi kameraman Josh. No a já fakt mám pocit, že tady někde bylo něco důležitého. Úplně takový deja vu v hlavě. Takový deja vu, ale zrovna deja neví, co to bylo za důležitou věc. Barový stůl. Krásné. Teď máme sněm Johnny Beybladeu. Mě tohle to připomíná sněm Entů v Pánu prstenu. V Pánovi prstenu? Pánu prstenu, jo. Ve dvojice. Jak tam diskutovali. Každopádně Johnny, užívej to tady. A podle mě někde tady bylo něco důležitého, takže proběhneme to ještě rychle tady. Jestli tady není nějaký zajímavý fragment. Třeba stázový pošky. Laser vyřezačky, dobře. Taky důležitý. Nice. Žeby? Žeby se na nás usmálo štěstí? Yes. Fragment cimotu. Nedostanem pěstí. Au! Zahryzol sa. Chuligán jeden. Viděl jsem ho přicházet, ale tak říkal jsem si, za cimotami ten kousanec stojí. Tak, dobře, pojďme vrtačku oskenovat. Další zajímavý a důležitý fragment. Ano, mám ji odemčenou. Projdeme to teda ještě tady. Protože kdyby se nám povedlo najít ještě další zbývající fragmenty cimota, tak to by bylo velice přívětivé pro další progres touto hrou. Laserová řezačka. A tady se dostáváme do houbového biomu. OK. Už jedu! Johnny, počkej na mě! 10 vteřin kyslíku, to stíháme. Stíháme to úplně fajnově. Tak, já se napiju. Filtrovan. Ale ne, proč já to vždycky vyhodím. Tak. Nadýchnem se. Čerstvé radiace. A pojďme teda ještě tady dolů. Tamhle potom houbím biomu. Určitě bude taky spoustu důležitých fragmentů k oskenování. Ale přeci jenom ten, co nás teďko zajímá nejvíc, se jmenuje Cimot. A mně došla energie. v tomhle tom. Jenom a fragment, to jsem jako asi nemusel. A jako přemýšlím nad tím, že bychom možná mohli tady vyndat baterku. Tady vyndat baterku. A dát tam tuhle baterku. A jedeme dál. Teď jsem tady nekoukal na zem, co tady bylo za to. Stázenka. No. Laserová řezačka. A tady už jsme nahoře byli. Dobře. Já si popravdě bohužel nepamatuju, kolik bylo zapotřebí fragmentů toho cimota. Protože kdyby byl zapotřebí třeba ještě jeden, tak bych dal tady hodně ještě úsilí tomu procházet úplně všechny zákoutí tohohle z toho biomu, abych ten jeden našel. Ale jestli to byly dva, tak pravděpodobně, že tady najdeme oba dva, je docela dost malá. Tím ale řečeno, možná bychom se mohli teďko společně podívat ještě kousek tamhle do toho houbového biomu a třeba tam se nám poštěstí nějaký takovýhle fragment najít. A nebojte se, nemějte strach, tady tyhle ty nejsou úplně zlí. Takže v pohodě. Nás budou zajímat ty fragmenty. Tamhle máme nějaký fragment a to je trup Kyklopa, že jo? Je to tak? Plášť Kyklopa. V podstatě to samý. Tak. Těch fragmentů tady, pokud si to dobře pamatuju, a už je to pěkná řádka let, bylo poměrně docela dost, takže já se tady trošku porozhlédnu. Modifikační stanice. Dobrá, dobrá. A tamhle máme litium? Ano. Skvělé. Dobře, skvělý. Děkujeme, Maruško, za milý poznatek.
plný inventář. Ježišmarja. Snapem. Ne, já to zase vyhodil. Kde to je? Kde je moje flaška? Tamhle na stromě. Roste. Je opravdu skvělý. Já si tady ještě odzdušním kvůli jednomu lítiu. A bude mi to líto. Tak, pojďme na hladinu. 15 vteřin. No a vážní přátelé, já si myslím, že to takové nahlédnutí do houbového biomu by pro dnešek ale bohužel už muselo stačit. Blížíme se k limitu naší epizody, časovému samozřejmě. Moje energie by stále ještě zvládla pár epizod, ale... Co je? Co je? Co to bylo za zvuk? To neznám. Oskinuj se. Jsem furt normální, tak dobrý. Tak dobrý. Ale, ty prdě, tak jsem všem v životě neslyšel, to úplně vyvedlo z míry. Vyvedlo z míry a úplně... No. Není to pocestný? Je to pocestný, vážení přátelé. Je to on. Tak, prosím, 2 ze 2? Nebo 2 ze 3? Jau. 2 ze 3. Dobře. Nevadí. Nevadí, ten třetí na nás počká příště a nejenom ten, ale spousta dalších věcí. Signály, Aurora, Reaper Leviathanové a možná ještě něco dalšího. Každopádně houbový baum taky potom prozkoumáme. No a já se tady s vámi znovu pohledem na Auroru. Už pro dnešek rozloučím. Mějte se krásně. Užili jste si třetí díl? Pokud ano, budu hrozně moc rád za sdílení tohohle z toho videa, jako vždycky. Tahle série si to zaslouží a myslím si, že spousta nostalgiků se k tomu nedostane jen tak, že by jim to doporučil YouTube. A o to víc bude to vaše sdílení důležitý. Takže děkuju za to, za like, za komentáře, jste skvělí a ať si s váma život páře. Ať máte radost z kalendáře a radost na tváře. Jak to znáte, tak ať se dobře máte, mějte se krásně, mějte si dásně a ať vám vleju třásně. Čau čau.